Smích a legrace u svádění? Ano, ale. No ahoj, ahoj. Hele, máš ráda vtipy? Máš ráda vtipy? Já jsem si pro tebe jeden připravil. Tak pozorně poslouchej. Je rybář, že jo, a chytí zlatou rybku. Je nádherná, ale je taková menší. A říká jí, je, mám rybku, budu mít co jíst. A ta zlatá rybka říká, rybáři, rybáři, když mě pustíš, tak ti splním jedno přání. Rybář na to, jak jedno přání, snad tři. Rybka na to, víš, já jsem rybka druhé kategorie, já plním jenom jedno přání. Tak rybář se zamyslí a říká, dobře, chci miliony, barák, bazén, velký pozemek. Rybka se na něj podívá a říká, rybáři, já jsem říkala, že jsem rybka druhé kategorie, já ti můžu splnit nějaký lehčí přání. Tak rybář se znovu zamyslí a vytáhne fotku svý ženy a říká, chci, aby byla krásná. Rybka se na to podívá, zamyslí se a říká, jak to bylo s tím prvním přáním? Dobrý ne, dobrý ne. Tak pánové, vtipy, legrace, smích, ano. Ale je zapotřebí si uvědomit, že ve svádění to většinou bývá na škodu. Protože přemíra humoru sice vyvolá pozitivní emoce v ženě, ale nikdy ta žena o vás nebude přemýšlet jako o chlapovi. Nikdy o vás nebude přemýšlet jako o někom, kdo by se o ní postaral. Nikdy o vás nebude přemýšlet jako o někom, s kým by se cítila dobře, s kým by cítila, že ten chlap má mužnost. Víte, ono do jedné strany legrace, smích je fajn, ale přemíra škodí. A hlavně to škodí v momentě, kdy nejsme ve vztahu, kdy se snažíme někoho zbalit, někoho svést, někoho si najít. V ten moment by tam humor neměl skoro co dělat. Ano, zasmát se něčemu společně můžeme. Můžeme říct jeden třeba vtip, ale spousta mužů dělá to, že v momentě, kdy chtějí ženu, tak se jí snaží zalíbit a být strašně vtipný a zábavný a vyprávět desítky vtipů. No a co se potom stane? Padají do role kamaráda. A v tom roli toho kamaráda už u té ženy zůstávají. Ta žena totiž na ně pohlíží jinak. Ta žena na ně pohlíží jako, je, to bude fajn kamarád do party, je, to bude fajn kluk, když se s ním budu chtít zasmát. Ale o vztahu nebo o sexu s vámi přemýšlet nebude. Takže pamatujte na to, humor si nechte do party, vtipy si nechte do party, nebo můžete říct jeden vtip třeba holce, když ji poznáváte, když se to hodí na to daný téma. Ale jinak by přemíra humoru a legrace, abyste byli funny zábavný týpek, měla jít stranou. Protože jinak vždycky budete v roli kamaráda. No já doufám, že to je jasný. Podělte se v komentářích, jak to míváte vy. Jestli povídáte holkám vtipy, jestli se snažíte přes tu nervozitu být pořád funny týpek. A jestli vám to funguje, já si myslím, že ne. A v případě, kdybyste potřebovali pomoc, protože se blíží Vánoce, začínáme padat do depky, že jsme sami, že bychom si chtěli někoho najít, nebo že nám nefungují vztahy, nebo že nemáme zkrátka to sebevědomí, jít na to oslovit tu atraktivní ženu, tak se nebojte kontaktovat mě na e-mail david@akademieflirtu.cz, kdy vám rád pomohu s konzultacemi, jak po telefonu, tak osobně. Stačí mě kontaktovat a něco společně vymyslíme. No a kdybyste si chtěli užít nějak večer, nejenom u televize, tak mi dovolte vás pozvat na večerní webinář. Odkaz vám nechávám tady. No a mě nezbývá, než říct chlapi, věřte si, žijte naplno a u dalšího videa. Čau.